Ahoj, já jsem Tomáš, tohle je Byte Game a vítejte u prvního dne psaní. Ty vole, já jsem si volit. Tak jo, já jsem Byte, tohle je Byte Game a tohle, ty vole, tohle byla strašná chyba. OK, konec blbostí, slibuju, přísahám. Já jsem samozřejmě Byte, tohle je Byte Game, tohle je, jak Byte píše knihu, tohle je první den, aneb den, kdy budu nejspíš trošičku moc nerdit tady ohledně psaní, protože jsem se takhle nějak rozhodl, že já hlavně jsem se včera všiml, že mluvím strašně rychle, takže se když tak to omlouvám, ale uvědomil jsem si, že když už tohle vlastně budu dělat, tak zároveň by to mohlo být zajímavý pro někoho z vás třeba, kdo se na to bude dívat, že by si řekl, hele, já bych taky mohl napsat knížku, a tak se pokusím do tohohle, do těchto videí dát taky trošku vlastně toho, jak se píšou knížky, jak napsat postavy, jak napsat příběh a jakým způsobem se dá psát a tak, protože já o tom vím docela jako dost věcí, když jsem vlastně nikdy nic nenapsal, což je docela divný. A foje, já si pořád nemůžu zvyknout můj ohled do tvář. Každopádně, já tady mám teďka momentálně všechny podklady, co mám jako pro tu ne, pro to, tohle není ono. Co to kurva je? Ne, tohle bude první problém, prokrastinace. Já jsem se rozhodl víc, než to budu dělat tak, že skoro celý den nechám zapnutou webkameru. Vlastně od té doby, co přijdu dom, tak nechám zapnutou prostě webkameru, nechám to prostě normálně jet a budu natáčet víceméně všechno, co dělám to. A protože se budu snažit jenom psát, tak pokud nebudu psát, tak to bude můj hřích a pokusím si to dát do videa. Jako třeba tohle, že si něco zakecám, nebo že OK, nebudu tam dávat úplně všechno, to by možná nebylo nejlepší. On možná není tak úplně dobrý nápad nechávat na sebe namířenou kameru úplně celý den, když tak nad tím přemýšlím. Každopádně, jak jsem říkal, tady mám podklady pro všechno, tohle teda evidentně nebylo důležitý, tohle je, tohle je co? Každopádně tohle dám radši pryč, tady tenhle deníček radši ani nebudu otevírat. Já tady mám totiž strašně moc podkladů pro strašně moc různých věcí a ono je zajímavý to občas pročítat. Jo, tady tohle chci všechno nějak předělat teďka do kompu, tudíž o tom to dnešní díl bude. Pokusím se hlavně mluvit spisovně, nebo ne spisovně, srozumitelně. Protože já tady mám strašně moc věcí, které nemám nikde v kompu napsaný a budu je potřebovat. A hlavně tady mám náčrt celého příběhu, co by se tam mělo stát a ono docela je to bullshit, když jsem si to četl, takže to teď budu muset celý předělat. Každopádně. Tebe nechci asi, tebe možná využiju později, i když tohle by se hodilo, tohle možná ne. Jo, dnešní díl bude vlastně o tom, že se pokusím říct něco o základu vlastně toho, jak budu psát, jak se pokusím psát, vysvětlím nějaký postavy, pokusím se nějak vymyslet, protože je důležité od začátku vědět, jaká ta postava bude a jaký bude mít cíl. A pokusím se tak nějak načrtnout celý příběh, protože vlastně tím bych chtěl začít. Ono většinou, když člověk píše, tak píše dvěma způsobama. A já to teďka nechci splést, ale jak to nazval Brandon Sanderson, tak se jmenuje, což je člověk, který ho nejspíš budu citovat hodně často, protože je to spisovatel, který dělá kurzy na internetu, na který se můžete podívat, je to v angličtině, bohužel, ale měl by to být tady vidět, tady tenhle týpeček, tak on dělá strašně zajímavý kurzy a on nazývá víceméně dva druhy psaní, což překladu znamená objevovací způsob psaní a to, co on nazývá architekt. Což je víceméně zjednodušeně řečeno, že buď si vymyslíte celý příběh od začátku až do konce, že víte přesně, co se tam stane a podle toho to budete psát, tudíž vy víte, jak to skončí, víte přesně, kdy se co má stát a prostě budete akorát psát to, co jste si vymysleli. A nebo ten druhý, což je objevovací, což je většinou můj případ, je, že tak nějak vymyslíte postavy, vymyslíte svět, máte nějakou zápletku, ale vymýšlíte ten příběh zatím, co ho píšete, tudíž většinou to objevujete zatím, co to píšete, že jo? Což je většinou to, co dělám já, že to rozepíšu a zatím, co to píšu, tak si říkám, co pak se stane dál, jo? A spíš přemýšlím, co ty postavy by udělali a co by se mohlo stát. Což většinou ve výsledku mývá lepší postavy, protože ty postavy víc znáte, ale horší příběh, protože ho nemáte domyšlený, nemá to na konci žádný zvrat, který by všechny kousky té skládáčky dal dohromady, protože to nemáte od začátku vymyšlený. Já se tady u tohohle pokusím udělat
asi kombinaci těch dvou věcí, tudíž já chci mít vymyšlený postavy už od začátku. Já chci mít ten příběh tak nějak rozvrhnutý, co by se mělo stát, ale pokud mě během psaní napadne něco, co si říkám, a tohle by bylo lepší, tak prostě zahnu jiným směrem a uvidíme, kam nás to dovede. Takže jup, asi začnu těma postavama, protože ty musím napsat, což bude nejhorší. Já tam, no, takhle, tohle bude část toho objevovacího způsobu. Sorry, nejdeš pryč. Já, jak bych to řekl? Já jsem zapomněl, co chci říct. Se málo vystává. Já neměl slova. Jo. Tohle je čas, že já budu mít, já mám pár postav vymýšlených, který budou mít vymýšlený od začátku, ale zbytek budu tak nějak objevovat až postupem času, když budu potřebovat nějakou postavu, tak tam prostě přijde. Protože já tady třeba nemám napsanou jednu postavu, která vyloženě tady už v tomhle příběhu jako evidentně funguje. Takže, jo. Poznámkový blok. Tohle všechno zní mnohem asi složitěji, než by mělo. Jako říkám, těch postav tam bude asi o hodně víc, tady tohle je vyloženě základ prostě těch postav a základní jejich charakteristiky. Já tady o tom mluvím strašně moc dlouho, ale mně se to bude i hodit zpětně, protože se tady na to video budu moc podívat a budu si moc říct, jo, já jsem měl v plánu tady tohle. A jo, v podstatě to by byly postavy, to bude asi jako dnešní díl, protože koukám, že já už tady nahrávám zhruba hodinku, já se to pokusím se stříhat, ale nic neslibuju. A jep, to by byly postavy, tohle je základní roster lidí, nemám toho o nich moc napsanýho, já jsem si to tady vybavil teďka v hlavě, akorát jsem to všechno nenapsal, takže já se pokusím ještě sepsat ve svým volným čase, jestli to půjde. Zítra budeme pokračovat, že si možná povíme ten příběh a všechny tady ty kraviny, co mám o příběhu. A ještě jsem si tak nějak chtěl říct, to jsem chtěl říct na začátku, nevím, proč jsem se na to vzpomněl, že vlastně hlavní inspirace pro tady ten příběh je samozřejmě Pán prstenů a Game of Thrones, což je asi tak trošku poznat. Ale je to, snažím se to udělat trošičku jinak, tudíž, že jo, meč tam bude vyrobený z USBčka, protože to všechno je vlastně v knížce. A já pořád si hraju s myšlenkou, že ten příběh nebude obyčejný fantasy, protože mně to přijde jako docela jako škoda. Jo, že bych udělal tady ten příběh, že člověk z našeho světa se dostane do světa své knížky, a najednou by z toho byl úplně obyčejný fantasy. Já si říkám, že by bylo zajímavější, kdybych trošku se snažil vymyslet, jako jak to vypadá v knížce. Jo? Jako co když se dostane na místa, který nepopsal. Jo? Jak to tam bude vypadat a tak dál. Takže možná ten příběh bude tam, takže to já budu muset všechno vymyslet, což bude jako docela dobrá sranda. A každopádně jo, já díky, že jste tady se mnou byli, že jsem tady nebyl úplně sám. Pokud jste tady někdo vydrželi takhle dlouho. A yep. Bude to docela zajímavá jízda, bude to zajímavých cca 100 dní, jestli tohle mi všechno vyjde, tak se z toho nejspíš posereme. A jestli vás, když tak dejte vědět, pokud jste se někdo dokoukali až semka, tak jako to vám teda sakramensky gratuluju. Dejte vědět, dejte mi hele vědět, co si o tom myslíte tady o tomhle, dejte vědět, jestli to bylo moc dlouhý, jestli vás zajímá takhle to vlastně psát se mnou, anebo chcete vidět čistě jenom výsledky, nebo chcete jakože vyloženě jenom rychlej vlog, hele, tohle jsem dneska udělal, tohle jsem napsal, jdeme dál. Jo, takže dejte vědět, určitě, já se to pokusím podle toho udělat, protože samozřejmě to dělám hlavně pro sebe, použil jsem sobec. Ale bylo by to zajímavé pro mě i vidět, jestli vás někoho to, jak tohle zajímá, jako jak se píše kniha, jak probíhá divný tady to fungování psaní knihy. A pokud by vás napadl nějaký dobrý nápad z toho, co já vlastně tady začnu ve své hlavě vymýšlet, tak se klidně nabídněte a já to do té knížky dám, protože to bude pro mě jednodušší práce. Takže jo. Díky moc za sledování, uvidíme se asi zase zítra. Nebo ne, asi to měl bych určitě, já snad to, na to nezapomenu. Jinak zítra bude i Life is Strange, slibuju, protože už mám nahraný první dvě části. Takže se pokusím dneska určitě zpracovat, takže to bude asi zítra. A já se pokusím vymyslet zase další kravinu, kterou bych zítra udělal na začátku dílu, jo? Takže zatím čau.